Souhrn událostí a akcí z našeho města nabízí další vydání Kopřivnického magazínu. Vítám vás u jeho sledování. V následující hodině zamíříme do zaplněného kinosálu na besedu s Dakaristy a ve studiu přivítáme dětské zastupitele z Francie. Vylosujeme výherce naší soutěže a s hostem krátce probereme novelu zákona o silničním provozu. Doplníme aktuality z kabelové televize a radnice. V kultuře se vydáme na narozeninový koncert Vlády Hrona a vystoupení dívčího barokního kvarteta. Ve sportu discgolfový turnaj a další sportovní výsledky. Závěrem si můžete připomenout reportáže, které jsme odvysílali před 15 lety. Tolik krátký přehled a nyní už je na řadě první reportáž. Před 30 lety se poprvé na startu dakarské rally objevila Kopřivnická Tatra. Oslava tohoto výročí přilákala do kinosálu kulturního domu ve čtvrtek 25. února přes 200 příznivců. Součástí programu byl křest nové knihy Tatra hlavní roli, na který navázalo ocenění dakaristů, beseda se závodním týmem Tatra Bagira Racing a projekce filmu Století Miroslava Zikmunda. Pozvání přijelo téměř 50 účastníků dakarských soutěží. V úvodu setkání představila automobilka Tatra Truck s novou publikaci Tatra v hlavní roli, která mapuje 30-letou historii kopřivnických speciálů na dakarských i jiných soutěžích. Autoři se během více než 30 kapitol zaměřují nejen na vlastní závody a soutěže, ale také na technický vývoj soutěžních speciálů Tatra a jeho úzkou vazbu na sériovou produkci nejstarší české automobilky. Děkuji oběma autorům, že tahle kniha mohla vzniknout. Popisuje 30-letou historii Tatry a popisuje v podstatě to 30-leté partnerství závodníků a naší firmy. A samozřejmě to partnerství umožnilo jednak propagovat značku Tatra a samozřejmě pomohlo i našemu vývojovému oddělení testovat novinky, které na našich automobilech za těch 30 let vymysleli. Knihu představili její autoři, technický ředitel Tatra Trucks Radek Smolka a publicista a marketingový odborník Milan Olšanský. Publikace na čtyřech z těch stranách přináší původní a doposud nepublikované informace, stovky fotografií a desítky technických nákresů. A ta kniha skutečně faktograficky popisuje tu techniku od toho roku 85, kdy vznikl první prototyp toho autáku, které se později zúčastnilo soutěže Rally Dakar v roce 86, až po současného Fénixe, s kterým letos jel Jarda Walter v rámci Tatra Bagira Racing týmu. V podstatě popisuje ten Dakar z druhé strany, nepopisuje až tak moc jeho průběh, ale popisuje v podstatě tu techniku. Jsme čerpali z továrního archivu to v největší míře, potom jsme čerpali od lidí, kteří byli schopni nám k tomu a ochotní samozřejmě říct to, co sami prožili. A samozřejmě potom jsme hledali i v dalších zdrojích, jak fotografických, tak řekněme textových. Publikace Tatra v hlavní roli s podtitulem 30 let v nejtěžších soutěžích světa sleduje vývojové linie soutěžních, doprovodných, organizátorských i zákaznických vozidel Tatra, která obsazovala různé soutěže a závody po celém světě. Součástí publikace jsou rozsáhlé statistické údaje. Ta kniha rozhodně není žádnou strojírenskou příručkou, je psaná velmi čtivě, je proložena mnoha fotografiemi, unikátními fotografiemi, které jsme našli v archivu, je proložena kresbami na všech těch autáků, velmi názornými, které vznikly taky pro tuto publikaci. Na závěr jsou statistiky, takže každý ten čtenář si tam najde svoje. Fotografie sami o sobě tvoří originální soubor, který v takovém komplexu doposud nebyl publikován. Zajímavé je sledovat i vývoj samotné fotografie. I ta kniha samotná v zásadě podává jakési svědectví o tom, jak se vyvíjela fotografie, respektive fotografická technika. Z začátku to byly diapozitivy, pak to byly třeba fotografie, pak to byly digitální fotografie, až k těm dneska nejlepším, nejhutnějším, nejkrásnějším fotografiím. Kniha byla pokřtěna skutečným dakarským pískem za účasti kmotrů, kterými byli Ota Měřínský a Martin Kolomí. Autoři byli vyzváni, aby na druhý díl knihy nečekali dalších 30 let. Myslím si, že čtenářům se bude kniha hrozně líbit, takže neměla by chybět v knihovně žádného fanouška, jak Tatry, tak automobilového sportu.
Po křtu poděkoval generální ředitel Tatra Trucks Martin Bednář všem závodním i doprovodným týmům, které se dálkových soutěží účastnili v minulosti, i těm, které závodí dnes. Po společném přípitku následovala prezentace závodního týmu Tatra Baghera Racing, kde se o své zážitky z posledního 38. ročníku Rally Dakar podělili členové týmu David Vršecký, Jan Kalivoda, Josef Kalina, David a René Kiliánovi a Martin Kolomí. Díky moderní technice a téměř kompletnímu záznamu trasy se diváci doslova octli na trati přímo v kabině závodního speciálu. Kluci mají obrovskou výhodu, my jsme kamery neměli, takže my jsme neviděli to, co se všechno děje. A dneska se podíváte na každý centimetr, který oni odjedou, protože tam všechno se natáčí a pak to můžou vyhodnotit, když to my jsme tyto výhody neměli. Před 30 lety vstoupila Tatra do soutěží s vozy tehdy nové obchodní řady T815. Dnes po třech desetiletích přebírá štafetu v nejtěžších soutěžích světa představitel nejmodernější obchodní řady Tatra Fénix. Já jsem rád, že ocenili všichni, protože ta zasluha je opravdu od všech. Všichni se na tom podíleli, je pravda, že my jsme začínali, někdo začínat musí. A ti ostatní a další to táhli potom za nás, takže jsem rád, že to pokračuje a že to pokračovat bude. Dětská zastupitelstva z Kopřivnice a francouzského města Trap společně zahájila práci na projektu mobility mládeže s tématem O našem městě chceme rozhodovat s vámi. Většinu času strávili na Bečvách, kde mimo jiné vytvářeli manuál, který by inspiroval také další partnerské město Myškov k založení dětského zastupitelstva. První den své návštěvy v Kopřivnici Francouzi využili k poznávání našeho města a navštívili i naše televizní studio. Celou delegaci přivítal dopoledne starosta města na radnici, poté se skupina vydala na služebnu městské policie do technického muzea a po obědě dorazili do televizního studia. Skupinu tvořilo 12 dětí z Francie a 20 z Kopřivnice. Někteří z nich si vyzkoušeli prezentaci před kamerou a namluvili vzkaz pro své kamarády a rodiče. Ve stručnosti představili i mezinárodní projekt. Salut, bonjour. Nous vous saluons au nom du Conseil des jeunes municipal des jeunes de Trappes. Notre groupe participe au projet de l'UE Erasmus, projet de mobilité des jeunes sur le TIC. Nous voulons décider de notre ville avec vous. Les trois villes sont impliquées dans ce projet, Kopřivnice, Trappe et Myškov. Notre objectif commun, c'est d'établir une amitié plus étroite, mais surtout avec les Tchèques. Mais nous voulons créer un manuel qui va inspirer la ville Myškov d'établir le conseil municipal des jeunes. Mladí se především zajímali o tom, kde mohou vysílání vidět, kolik lidí v televizním studiu pracuje a jak dlouho se připravuje naše pravidelná relace. Mezinárodní projekt je složen ze tří týdenních setkání, ve kterých účastníci absolvují vzdělávací i zábavné aktivity a workshopy. Na příští setkání se vydají mladí Kopřivničané do partnerského města Trap. V hotelu Tatra se v 2. března konalo již třetí neformální setkání zvané První středa, na kterém se setkali profesionální marketingoví specialisté i amatérští nadšenci z regionu, tentokrát na téma Public Relation. Původně 20-minutová prezentace se protáhla téměř na hodinu. Následovala volná debata na téma PR, která se postupně přeměnila v neformální diskuzi a posezení. Cílem setkání je možnost srovnání zkušeností diskutérů. Výsledkem je pak řada nápadů, které mohou inspirovat, oživit a rozšířit marketingové aktivity účastníků. Úterý 23. února proběhlo v prostorách územního odboru Nový Jičín slavnostní shromáždění, na kterém byli oceněni policisté a občanští pracovníci za svou odvedenou práci, délku služby a sportovní úspěchy. Za loňský rok převzalo ocenění 12 nejlepších policistů z oddělení a služeb územního odboru. Jako nejlepší pracovník obvodního oddělení Kopřivnice byl vybrán praporčín Lukáš Srubek, který měl v loňském roce vynikající výsledky především v oblasti odhalování pachatelů trestné činnosti. Praporčík Lukáš Srubek pracuje u Policie České republiky od dubna roku 2004. Na obvodním oddělení v Kopřivnici pak posledních 11 let.
Moravskoslezský kraj letos podpoří sportovní kluby reprezentující kraj v nejvyšších celostátních soutěžích částkou 30 milionů korun. Díky dobrým výsledkům hospodaření v loňském roce chce kraj snížit výpadek financování sportu soukromou sférou. Kraj pomůže 23 sportovním klubům. Jako jediný klub z Kopřivnice, který se do výběru dostal, je klub Házené. Peníze na kotlíkové dotace ve výši 490 milionů korun Moravskoslezský kraj již vyčerpal. Přesto žádosti o dotaci mohou občané podávat až do 29. dubna. 1. březnu bylo registrováno 4263 žádostí. V částce 558 239 000 korun. Vedení kraje proto jedná s Ministerstvem životního prostředí o navýšení prostředků o 250 milionů korun. Má i vlastní plán pro případ, že by státní orgány alokaci nenavýšily. 100 milionů korun na kotlíky doplatí ze svého, aby zájemci o příspěvek na ekologický kotel nemuseli čekat na vypsání další výzvy. Po Velikonocích se do hukalské obory vrátí Liška Bystrouška. Sochař Adam Krhánek již má hotový sádrový model, který byl zhotoven podle fotografií Lišky, která byla v loni v květnu v oboře ukradena. V těchto dnech vzniká bronzový odlitek. Nedochovala se původní forma ani model a chyběly fotografie zadní strany sochy. Krhánek sochu nejprve vytvořil v počítači a poté na 3D tiskárně vytvořil model nové Lišky Bystroušky. Zloděje se doposud nepodařilo dopadnout. Vyrobit novou Lišku stálo Ostravsko-Opavské biskupství 200 tisíc korun. Dalších 250 tisíc investovalo do terénních úprav okolí. Narozeninový koncert Vladimíra Hrona mohli diváci v Kopřivnickém kulturním domě slyšet v úterý 1. března. Po premiéře ve Slaném tak u nás zahájil celoroční turné po České republice. Známý televizní a rozhlasový moderátor sérií koncertů po celé republice slaví hned několik výročí. Kromě svých padesátin si připomene 15 let působení na televizních obrazovkách a čtvrtstoletí, co by rozhlasový moderátor. Hron svou dráhu veřejného vystupování začal nedlouho po maturitě jako loutkoherec v rodném Mostě. Své imitátorské schopnosti bral už odmala jako samozřejmost. No tak já nevím, já prostě jsem začal ty hlasy používat a vidíte to, sotva začnu mluvit, tak se někdo zjeví a já nevím, člověče, co s tím mám dělat. Ne, já nikdy jsem to nebral jako nějaké výjimečné umění, nebo že bych uměl něco, co umí někdo jiný. Možná i proto, že jsem to začal sám dělat z toho důvodu, že jsem poznal kamaráda, který to uměl a přišel k nám na Konečnou u nás v Mostě a balil tam na to holky na Luďka sobotu. Tak jsem říkal, tak pozor, chlapče, to jako tady naše holky na nějakého sobotu balit nebudeš. A druhý den už jsem to uměl taky, tak jsem si říkal, tak to asi umí každej. Tak a nepřišlo mi to, skutečně mi to nepřišlo, takže ty první zkušenosti, že jsem komentoval s klukama fotbal jako Karol Polák a dělal jsem Luďka sobotu, zpíval jsem jako Karel Gott nebo Drupy, tak mě vůbec nepřišlo, že umím něco výjimečně. Vladimír má v imitátorském repertoáru desítky slavných osobností, herců a zpěváků. Není to spíš o tom, že by mi něco těžce šlo jako připravit, ale spíš o tom, že v některých těch hlasech je těžké vydržet dlouho, že jsou náročné na hlasivky a to je třeba zrovna Karol Polák nebo František Filipovský, když dělám Louis Defineho, tak jak on ho daboval, že kam se to díváte, že mi dělá, tak to je třeba hodně složitá záležitost, když třeba musíte takhle mluvit 10 minut, 15 minut, tak to už pak je vyčerpávající. Čtyřnásobný držitel ceny TT pro své narozeninové turné oprášil 50 písní, vybral retrospektivní fotky, zásadní videa, pozval k duetové spolupráci zpěvačku Lucí Černíkovou, ve studiu nahrál potřebné hudební základy a vyráží na celoroční turné. Je to takové zvláštní představení, které jsem si dal k narozeninám k 50. a proto v něm posluchači uslyší celkem 50 písní. Vlastně z historie hudební, bude to taková hudební kronika mého života od roku 1966, kdy jsem se narodil pod dnešek.
Kopřivnický koncert trval téměř 3 hodiny a v narozeninovém turné měl pořadové číslo 1. Kopřivnici si vybral Hron jako první i díky své práci pro dětský fond v Novém Jičíně. Jsem součástí fondu ohrožených dětí, nebo respektive jednou z tváří tohoto fondu, tak vlastně tady mám ještě všude kolem děti, tak to mám takový, jsem tu skoro doma. Zpěvák, imitátor, bavič, moderátor, komik, herec, známý z televizních pořadů Hvězdy, které nehasnou a Abeceda hvězd, si splnil již řadu snů. V loňském roce začal pravidelně vysílat rozhlasovou talk show Vzpomínky nám zůstanou a televizní pořad Poslední zhasne. Také ho láká Amerika, kde ještě chce rozvinout svůj potenciál. Každopádně má další plány, kterými chce své příznivce znovu překvapit. Chtěl bych být Markem Pólem, chtěl bych být cestovatelem, protože cestování je věc, která mě asi baví nejvíc po tom, co dělám. No a z těch profesí uměleckých, tak tam se chystám ještě na jeden kopec, který chci slézt, protože v té pěvecké branži už toho moc nezbývá, co bych chtěl, ale mám tam ještě určité cíle v branži herecké, tak se nechte překvapit, třeba se mi ještě podaří v téhleté branži. V sobotu 27. února se v Lašském muzeu představilo dívčí barokní kvarteto Luce del Sole. Koncertem zahájili nepravidelný hudební cyklus z notového zápisníku, ve kterém budou do muzea zvána zajímavá hudební tělesa. Zahájení se vydařilo, sál praskal ve švech, přišlo přes 70 lidí, seděli na stolek, stáli kde se dalo. Tak zajímavé bylo vystoupení 4 dívek, které společně od roku 2010 interpretují starou, především barokní hudbu. Soubor, jehož název Luce del Sol by se dal přeložit jako Sluneční svit, tvoří zpěvačky Alena Juřenová a Monika Pospíšilová společně s flétnistkou Zuzanou Andrýskovou a čembalistkou Aneškou Tesaříkovou. Na programu byly skladby Bacha, Vivaldiho, Händla a mnoha dalších, provedené i s patřičnou dobovou výpravou. Posluchači byli s prvním koncertem z notového zápisníku spokojeni. Také díky ochutnávce vína z Mutinic, kterou vedli 2 mladí zapálení vinaři. Muzeum chce na jaře připravit ještě další koncert. Nejbližší akcí v muzeu bude knižní burza v půlce března. Poslední sobotu v únoru se sešlo téměř 40 discgolfistů ze severní Moravy a také několik z Polska na turnaj v Kopřivnici, aby prověřili svou formu a poměřili síly před zahájením sezóny. Kategorii Open muži ovládli domácí hráči. Turnaj byl zařazený do kalendáře České discgolfové ligy jako turnaj kategorie N a mohl se ho účastnit kdokoliv. Kapacita byla stanovena na 45 hráčů. Jednodenní klání se hrálo na 3x9 jamek plus 6 finálových. V ženské kategorii vyhrála Martina Vodičková, kategorii Masters ovládl Radek Knápek a první 3 místa v kategorii Open obsadili kopřivničtí hráči. Zhruba rok pilného trénování a čekání se vyplatil Liborovi Vaškovi, který ve své kategorii zvítězil. Konkurence byla docela silná, byli tady gaj kluci z Polska, z Ostravy a tak různě z okolí, takže nebylo to tak snadné. Byl to turnaj jakoby enkové kategorie, takže žádné velké nervy nebyly. Bereme to spíš jako takovou zimní přípravu. Dneska bylo docela blátivo, takže bylo to náročné, ale a tady je náročné hřiště, hlavně je to samý strom, takže bylo to těžké, ale nějak se to zvládlo, nebyly výsledky úplně takové, jak jsme si s holkama představovali, ale dopadlo to celkem dobře. V České republice pomalu přibývá discgolfových hřišť. V současné době je jich přes 50. Stejně tak přibývá hráčů v různých věkových kategoriích. Já jsem vlastně už grandmaster, mi skoro 54, takže tam těch hráčů je méně než v té kategorii master nad 40 let. No ale plní se to dokonce v Přerově. Mám kolegu, který začal hrát před rokem discgolf. Má 65 roku a je tam denně, takže paráda. No. Ale zatím je jich málo, ale stoupá ten počet hráčů.
K tomuto poměrně novému sportu se hráči dostali různou cestou. Většina z těch, co byli na kopřivnickém turnaji, uvedla, že s ním začala před 2 až 3 lety. Česká asociace discgolfu vznikla v průběhu roku 2011. Dostal jsem se k tomu přes kamaráda, který vlastně jsem chodil na základní školu a viděl jsem, že to hraje, tak mě to nadchlo a od té doby vlastně hraju furt, co se teda. Discgolf, to jsem vůbec neznal před 3 roky. Hledal jsem na internetu nějaký disk na noční házení a to nešlo totiž nikde koupit. A teď koukám discgolf, disky na noční házení a discgolf. Co to je discgolf, pro boha? Tak rychle, tak jsem se do toho ponořil a zjistil jsem tak, že už je v Ostravě hřiště, v Havířově hřiště a co to je. Tak jsem vyrazil na hřiště a začali jsme to hrát. Dostal jsem se k němu tak, že vlastně před 3 lety jsem byl na Novém Zélandu a tam jsem vlastně tento sport objevil a shodou okolností vlastně před těmi 3 roky byl i v České republice jakoby takový boom a lidé ho poznávali taky jako v tu samou dobu. Předsezónní měření sil nyní mají hráči za sebou. Jak vypadá trénink a jaké jsou plány pro letošní sezónu? To zrovna na tento turnaj jsem se moc nepřipravoval, ještě jsem plnoční a ambice, pokud je čas, tak vždycky na turnaj a zúčastnit se a zahrát si. V letošní sezóně nějaké bečkové, ačkové turnaje dvoudenní, takže určitě nějaké další jamky a hlavně příprava, patování, přihrávky, ten nejdůležitější, takže trénink. Do sezóny určitě ambice tam jsou a uvidíme, jak to bude lítat. V 19. kole extraligové házené se vydali naši muži do Lovosic. Prohráli o 10 branek a zůstávají na 10. místě v tabulce. Už v předchozím kole naši házenkáři přišli definitivně o postup do osmičky pro play-off. Z Lovosicemi rozhodl začátek utkání, kdy už v 6. minutě domácí odskočili o 5 branek a tím se rozhodlo. V závěru si bezpečný náskok pohlídali a oslavili druhé vítězství během týdne. V dalším kole 6. března nastoupí Kopřivničané doma proti mužstvu Svítku Místku a 12. března zajíždějí do Karviné. Poslední kolo je na programu 19. března v hale při základní škole Emila Zátopka. Hokejisté Frýdku Místku i ve 3. čtvrtfinálovém utkání vyhráli nad Kopřivničany a zaslouženě si zarezervovali místo v semifinále play-off. Naši hokejisté tak ukončili aktuální sezónu. Druhý čtvrtfinálový zápas navštívilo na zimním stadionu přes 3000 diváků. Kopřivničané žádnou branku neproměnili. V pondělí favorit rozhodl o svém postupu do semifinále, i když se úvod zápasu mnohem lépe vydařil našim hokejistům, kteří se ve 2. minutě dostali vůbec poprvé ve čtvrtfinálové sérii do vedení. Do 2 minut soupeř odpověděl a od stavu 4-1 se duel už jen dohrával z obou stran. Po základní části skončili kopřivničtí florbalisté na 6. místě, když v posledním kole prohráli v Opavě 6-7. Pro play-off si Vikingy vybrali Petrovice. Zápas měli Kopřivničané skvěle rozehraný, vedli 5-1, ale Opava se v závěru druhé části dostala na dostřel a dokonce zápas otočili a zvítězili 7-6. Naši tak získané 4. místo v tabulce ztratili a klesli zpět na 6. příčku. Play-off startuje v sobotu 5. března, kdy Vikingové jedou do Petrovic, o den později hrají druhý zápas doma. 3. je pak na programu 12. března. Postup do první ligy si letos vybojuje vítěz v finále. Poražený finalista má ještě šanci do první ligy proklouznout přes baráž. A tým Jokeritu zakončil futsalovou sezónu výhrou a 2. místem. FU skončili na 3. pozici. B tým Jokeritu si v okresní soutěži díky skóre drží 3. místo. Futsalová divize F byla ukončena 14. kolem, ve kterém Jokerit vyhrál nad Orlovou 10-6 a FU Kopřivnice porazilo Opavu 5-0. Celkové vítězství v soutěži s 12 výhrami si připsali Jakubčovice. Kopřivnické celky Jokerit a FU mají na svém kontě celkem 8 vyhraných zápasů. O týden dříve bylo odehráno 7. kolo okresního přeboru. Bčkový Jokerit vyhrál nad Bazalem 9-12 a prohrál s Hukvalským týmem 2-5. V tabulce mu patří 3. místo, ale na stejný počet bodů se dotáhla díky výhře nad Lavinou i Lokomotiva Gangsters. 3. kopřivnické mužstvo okresního přeboru Lavina je aktuálně 7.
Poslední kolo okresního přeboru je na programu 12. března na hale středního odborného učiliště, kde se rozhodne o celkovém vítězství mezi celky Trojanovice a Novým Jičínem. Další kola odehráli poslední víkend v únoru také stolní tenisté. Ve třetí lize mužů je naše Ačko stále na špici tabulky. V domácím prostředí se hrál náš Ačkový tým 19. a 20. kolo. Nad Šumperkem vyhráli 10-4 a s Chocní remizovali 9-9. Soupeř tak klesl na třetí místo v tabulce. A SK Tatra Kopřivnice jako lídr tabulky má na svém kontě 52 bodů. Na rozdíl 3 bodů se posunul Vsetín. V krajské soutěži si domácí Bčko připsalo také jednu výhru a jednu remízu. Ze 7. místa se v tabulce posunuli na 6. a 3 body ztrácí na 5. Havířov. V okresním přeboru vyhráli Kopřivničané nad Studenkou 12-6. Se 37 body zůstávají v tabulce na 5. místě. Další kolo má Cčkový celek na programu 4. a 11. března. V rámci 3. ligy i krajské soutěže jsou na programu poslední 2 kola, a to 12. a 13. března. Z prvního letošního silničního závodu v Prusinovicích přivezli naši mladí atleti 5 medailí. Rohálovská desítka měla start 27. února a zavítalo na ní přes 300 závodníků. Z kopřivnických talentů si pro zlato doběhly Emma Feilhauerová a Kristýna Káňová. Stříbro přivezla Daniela Bačová. Bronz na své konto připsali Adéla Tkáčová a Dalibor Drda. Celkem klub reprezentovalo 23 dětí. Přidám ještě několik sportovních informací ve zkratce. Kopřivničtí mladí hokejisté ročníku 2008 a mladší obsadili v turnaji v Rožnově ve skupině A třetí místo. Ve skupině B hráči ročníku 2010 a mladší získali stříbro a to byl turnaj pro ně první zkušeností. Juniorské družstvo florbalistů si připsalo 2 výhry ve Stonavě v turnaji třetí ligy, kde jsou v tabulce na 2. místě za Petrovicemi, které ještě mají 2 zápasy k dobru. Florbalové družstvo starších žáků přivezlo z Paskova 3 body a v tabulce Moravskoslezské ligy jsou aktuálně na 5. místě. Ukončím dnes informací, že řádná valná hromada klubu Malé Kopané se bude konat v pátek 18. března od 16 hodin v salonku restaurace Moravia. Aktuality z kabelové televize pro vás dnes máme připraveny informace o změnách v programové struktuře HBO kanálů a pozvánku na večer se Zdeňkem Svěrákem. Změna programové struktury HBO kanálu je avizována na 21. března letošního roku. Hlavní kanál HBO zůstává na výsostné pozici v programové struktuře. Nadále zde 24 hodin denně přináší filmové i seriálové novinky. HBO 2 se nově stává rodinným kanálem. V denních hodinách nabídne komediální, animované a rodinné filmy a seriály. Ve večerních hodinách těší titul thrillery, dramata a horory. HBO 3 zcela nahrazuje stávající HBO Comedy a ve svém programu představí non-stop to nejlepší ze současné seriálové tvorby a zároveň se vrátí také ke kultovním seriálovým klasikám. Prvním filmem, který se na novém kanále odvysílá, je první část filmu Houdini. Nadále platí, že vysílání je zcela bez reklam. CS Film, tedy televize českých a slovenských filmů, věnuje dne 28. března své podvečerní a večerní vysílání Zdeňku Svěrákovi. Připomene tak jeho 80. narozeniny, kterých se uvedeného dne dožívá. CS Film uvede celkem 3 celovečerní filmy, v nichž Zdeněk Svěrák hraje hlavní roli. Navíc i speciální vydání magazínu Filmových novin věnovaných jeho filmové dráze. Do vysílání jsou připraveny následující snímky. Od 20 hodin Jako jed režiséra Víta Olmera, dokument Tatínek z roku 2004 od 20 hodin a od 22. hodiny film Co je vám, doktore. To je škoda, že jste neznaboh, protože on vás má rád. Bambu.
Kopřivnický magazín je u konce. Pokud se chcete na některé reportáže opět podívat nebo máte zájem o další informace a aktuality, navštivte naše webové stránky www.ktkstudio.cz. Informace najdete také ve videotextovém vysílání a na našem facebookovém profilu. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu můžete zhlédnout na našem kanálu od pátku 19. března od 18 hodin.